máme tady různé. Hustý! Hrdáci vrnci! Co? Hej, dvě, jo? Ne, dvě, tady to někdo bude. Nevím, kde to je už tam. Tady to je. Samino Pipino. Aha. OK. Katy, zase se rádi vidíme. To je jedno, já to chci mít i tak na sobě. To mám taky na mobilu. Jo, to má taky. Přibliž se, ty krávo. Island. Eda, pojď se mnou. Okay. Čili je Edasko. Edasko. Hej, kamo, to je moje maskování, jakože vůbec netáčím. No. Netáčím, víš co, jakože... No, jako z prvního slova. Já jsem Edaska, nevím, že mi poznáš mě. Jo, super. Tak, řekni mi, jsem oče, oče dá. Edo? Landek. Landek Park. Landek Park Hornické muzeum. Chtěl bys to tapnout? Ne, budu natočit celou cestu, víš co. Teďka půjdem do těch dolů? Ne, nejde to, nešlo by to, Edo? Teď jdeme, no, do těch dolů. OK, ozvu se až v autobuse, takže jinak čus.